Ani to taky nevěděla. Tak si kurva na mě nevyskakuj. Nevyskakuj si na mě, kurva. Já jsem stál řadu takhle. Ale dobrý, ale nemusíš být proti. Já jsem Pomožel, to tu kurva vyskuješ, vole. Chceš pro mě zeptej, tak mluvíš, vole, a potom vyskakuj, ti debile. Víš, pozadí, a neopravuj. Ty tady neotravuje, jediný, kdo tady otravuje si ty. Zavři tu hubu, vole. Prostesty vy. On vám to jenom slušně řekl. Už víš. Potkáme ještě, neboj se. Ale co to auta, už dostaneš jednu podržku. Už vynesek. Ty vole, nech toho. Nevyskakuj, nebo narazí zbytečně. Ale běž se Musím ho upozornit. Choval se jak hovado. Chovač se jako. Se postavte do řady. No tak já už tu stojím hodinu. Co mám dělat? Tak se postavte do řady. A když nevíš, jsme dál. Dobré, já taky beru jenom 20 lípů. Dobré. Stál jsem před váma. Teraz za váma. Dobré. No tak mi řekněte. No tak je to 6 lípů, tak se nepřipíjeli. Teď si přepěhnout 5 aut. A najednou si klidný, že? Najednou si klidný. Chtěl si přepěhnout 5 aut, chtěl si přepěhnout 5 aut. Já jsem nechtěl přepěhnout 5 aut. Jak to, že jsi měl pistol v ruce? Jakou přístup? Postavte do řady. Problém. Já jsem se toho ukázal na hodně, nebo co? Stáje. Nesem je. No, abych ti nenatahal já, vole. Já si nejdu do komrda, klici. Kurva, schovej se slušně. Člověk tu jede, kurva. Už konec. Nima. Kurva. Ara, huj, von tebe to.